Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem a s novou hrou. Tentokrát, jak vidíte, je to FTL, nebo FTL, jak chcete. Jedná se o indie hru, která byla financována na komunitní stránce komunitního financování Kickstarter a později se dostala i na Steam a třeba Good Old Games a další podobné stránky, kde se dají kupovat hry. Tahle hra je asi tak, řekněme, rok stará, myslím, že a mám takový pocit, že těch 15 minut slávy, které vyfasovala v době svého vzniku, nebo respektive v době, kdy vyšla, tak už má trochu za sebou. Příliš na YouTube už ji příliš nepotkáte, mnoho lidí už ji asi nehraje, nebo tak příležitostně, ale já jsem na ní teďka nedávno narazil, když jsem se znovu přihlásil na Good Old Games, kde jsem si ji loni koupil a nějak jsem si vzpomněl, že jsem ji ještě nedohrál úplně. Dostal jsem se do posledního levelu, teda myslím aspoň, že to byl poslední level, protože tam byla taková ohromná loď a obrovská loď, se kterou jsem měl docela dost problémů a nakonec mě teda zničila. A vzhledem tomu, že to je takzvaná, že tohle je hra, která je poměrně neúprostná a když prostě vás dostanou, tak vás dostali na dobro a musíte začít od začátku, tak když mě na tom konci dostali, tak už se mi to nechtělo hrát znova a to mi vydrželo asi tak rok, tak teď jsem se rozhodl, že se k tomu vrátím a zkusíme se dopracovat ke konci, jak dáme novou hru. Je to čerstvě nainstalované, takže tady nic nečekejte, žádné odemknuté lodě, jo, všechno je zamknuté, nic. Mám jenom základního kestrela, takže to bude rozhodně zábavné. A upravíme si posádku, protože jsme česká loď, tak budeme mít českou posádku, rozhodně tady nebude žádný Mikhail. Ale bude tady Pepík a žádný Jeos, ale Franta a rozhodně nebude ani Zerimar, ale dáme si do třetice slečnu a ta se bude jmenovat Anička, tak. Accept. No. A teď přemýšlím, zdali zvolit easy nebo normal mod a vzhledem tomu, že jsem, než jsem začal nahrávat, hru dvakrát zkoušel. V obou případech na normal mod a v obou případech jsem se nedostal z prvního sektoru, protože vždycky tam něco neskutečného mě dostalo. V předchozím případě, teďka naposledy to byla situace, kdy jsem se dostal příliš blízko k hvězdě a neustále to házelo solární jakoby výbuchy a neustále mi hořelo loď, takže jsem se nemohl dostat z téhle zóny a skončil jsem. Takže přemýšlím, že to dáme na easy mod a pojďme na to. Takže jako klasicky převážíme data, která jsou životně důležitá pro federační flotilu a musíme je rychle dovést přes tady, já nevím, pomalu půl galaxie nebo dokonce přes celou galaxii. Nebude to jednoduché, protože na nás čekají nástrahy, ať už v případě různých pirátů nebo jiných nepřátelských lodí, ale taky různé anomálie, řekněme přírodní jevy, nebo spíše vesmírné jevy. A aby to nebylo úplně tak snadné, tak nás samozřejmě honí nepřátelská flotila, která pomalu, ale jistě postupuje a proto se nesmíme příliš dlouho nikde zdržovat, takže odklikneme. Máme tady posádku, Pepík nám bude řídit,
Franta bude ovládat zbraně. Proměníčko, ale tobě si zbraňma nevěřím, odpauzujeme to. Tak. Myslím, že jsme připraveni na první skok. Když to tak sleduji, tak oproti normál modu máme víc paliva a více scrap, což je taková měna. Tak i toho máme více do začátku, tak pojďme skočit. A vzhledem tomu, že jediný bod, kam můžeme skočit, je tento, tak učiníme. A na co jsme narazili? Takže nějaká rebelská automaticky ovládaná loď se nehybně pohybuje kolem nějaké stanice rebelské. A senzory nám ukazují, že je to v podstatě nějaký sklad. Ta loď pro vojenské zboží. Takže máme dvě možnosti. Buď to můžeme na loď zaútočit, anebo můžeme se vyvarovat, vyhnout se jakékoliv provokaci, ale my vzhledem tomu, že potřebujeme získat nějaké zboží nebo něco na cestě po galaxii, tak samozřejmě zaútočíme a přecházíme do bojového módu, tak si to okamžitě zapauzujeme, protože nechceme to hrát v reálném čase, to by byla opravdu katastrofa. Nabil jsem si zbraně a pojďme přesunout Pepika ke štítům a asi Aničku ke zbraním, aby se rychleji nabíjelo. Tak to by mohlo být dobré. Vypálili na nás, to nám zrušilo štíty a mají takovýhle laser. Zničili nám ovládání dveří, takže Anička bude muset rychleji opravit místnost s ovládáním dveří. My máme nabito, pojďme vypálit laser na jejich štíty a poté raketu na jejich zbraňové systémy. Tak, to se podařilo, štíty, zbraňové systémy jsou zničeny. Teď jenom počkáme, až se nám nabijí znovu lasery, protože si nechceme plýtvat rakety a vypálíme na jejich motory. Zásah zničeno, výborně. A získali jsme 19 scrap a máme tu možnost ještě prozkoumat stanici. A tento průzkum byl nadmíru úspěšný, protože jsme získali 3 rakety, jednu součástku droní, 25 scrap a dokonce jsme získali jednoho drona. Tak to je velice úspěšná. A velice úspěšná akce, pojďme se podívat. Tady máme jednoho drona. Ano, to je anti-personal dron. Toho můžeme v případě nouze, až později, když budeme mít nějaké další technologie, tak teleportovat na nepřátelskou loď. Například. Členů posádky můžeme mít až 8. A tím máme 3, pokusíme se na nějaké blízké stanici někoho naverbovat. Prozatím Pepíka přesuneme zpátky k řízení a Aničku zpátky k motorům. Tak, a myslím, že jsme připraveni a můžeme skočit. Tak, jak vidíte, můžete víceméně v úvozovkách se volně pohybovat, respektive každé kolo, řekněme, vám to nabídne několik možností. A vším cílem se dostat tady k tomu velkému blikajícímu exit. Samozřejmě se zde nemůžete poflakovat do nekonečna, protože se z levé strany od západu, jestli se tomu tak ve vesmíru dá říkat, blíží nepřátelská flotila, která neustále postupuje, takže musíte i vy postupovat kupředu. Tak pojďme sem. A na co narazíme tentokrát? A výborně, narazili jsme na nějaké osadníky, které jsou
kteří jsou spřátelení a nabídli nám nějaké zásoby, takže máme jednu raketu, jeden drone part a 17 krab. To je prostě asi hodně zásadní rozdíl mezi easy a normál obtížností, protože na normál obtížnosti už jsem teďka pomalu často byl zničen, takže můžeme pokračovat. A znovu skok. Teď už máme výběr poměrně rozmanitý, máme na výběr 5 možných bodů, kam skočíme. Samozřejmě při vašem putování tím určitým sektorem chcete toho projít co nejvíc, ale zároveň si držet dostatečný odstup od blížící se flotily. Takže já bych to viděl, že to projdeme takhle nahoru a pak se zase vrátíme tudy dolů. Pojďme sem. Tak, co nás čeká? Skenery ukazují inteligentní životní formy na blízké planetě. Ovšem nebezpečí je v tom, že jsme nenašli žádnou schodu v naší databázi s těmito životními formami. Máme dvě možnosti, prozkoumat anebo ignorovat. Je to prozkoumat. Takže jsme přistáli v malé lodi na nějakém obrovském poli. A jediní obyvatelé jsou nějací malí, jasně zabarvení, šestinozí, koním podobná zvířata. No. Teď máme tři možnosti, buď to s nimi nějakým způsobem mírumilovně komunikovat. Nebo můžeme se pokusit nějaké ty živočichy zajmout nebo přivést na palubu, abychom je pak prodali nebo odejít. Tak zkusíme komunikovat mírumilovně. Tak vidíme, že komunikace se nezdařila a že potvůrky jsou nějaké němé nebo nám nerozuměly. Ale nakonec jsme se nějakým způsobem dohodli a dovedli nás na místo dopadu jakési lodě a tam jsme našli Engiho. Engiho, což je mám takový pocit nějaký robot, android nebo něco takového, protože jsme ho reaktivovali. A navíc jsme získali 3 body k palivu, 2 rakety a 12 scrap, výborně. A máme 4. člena posádky, ten se jmenuje Matěje. Matěje je francouzský člen posádky, on je na tady výměnném pobytu. Matěje z Francie. Tak, Matěje z Francie umí něco speciálního, neumí, ale půjde asi oflatat štity. Tak, Matěje, snad si osvědčíš. No a my můžeme skočit dál. Vidíte, už se tady blíží nepřátelská flotila, že je nebezpečné se trvat. Rozhodně by nebyl dobrý nápad cestovat do tohoto. Na tento bod půjdeme trošku dopředu. Tady vidíte, že se nám objevil značka obchodu. Takže tam se dá nakupovat, prodávat, vyměňovat, opravovat. Opravit bychom potřebovali trochu. Pojďme sem, ale. To vypadá jako pás asteroidů a ke všemu jsou tu piráti. Takže pojďme na to. Pojďme zaútočit, rychle musíme nabít zbraně. Aničku pošleme ke zbraním. Mám takový pocit, že by to mělo přivést nějaký efekt. No, moc to nepřináší. Zatím pozitivní zpráva je, že jejich zbraně, nebo respektive naše štíty se obnoví rychleji, než stačí jejich zbraně pálit, což je vždycky dobrá zpráva. To byl už ale zásah, ale příliš nás to nepoškodilo, máme nabito, pojďme vystřelit na jejich štíty a jakmile budou dole, pojďme vypálit na jejich zbraňové systémy. Tak. Vidí, že
jsme silnější a vzdávají se. Tak, teď nám nabízejí za to, že necháme 5 paliva, 7 raket a 13 krep, což je poměrně hodně slušná nabídka. Víte, 5 paliva, to je to je třetina toho, co máme teď. 7 raket, to je víc jak polovina, 13 krep, to už není tolik, ale nabídka je to slušná. Teď samozřejmě s nimi můžeme bojovat dál, ale není zaručeno, že získáme víc z toho boje. Často se stane, že můžeme získat klidně i menší kořist. Takže já jsem pro a tuto nabídku vezmeme. A to nepálili oni, ale naráží to do nás asteroidy z tohoto pole. Takže musíme rychle počkat, až se nám znovu aktivuje a nabije, a Anička vlastně není v tom, není na motorech. Tak, rychle pojďme odsuť. Půjdeme do obchodu. Zkusíme něco nakoupit. Paliva máme dost, raket máme dost. Vidíme, že si zde můžeme koupit systémy. A systémy máme následující. Drone control, teleport, posádky a zneviditelnění se. Nebo respektive nám to přidá 60 bodů do našeho, k našim úhybným manévrům. No. To bych teď nekupoval ze dvou prostých důvodů, protože chci něco jiného a hlavně ten druhý důvod je, protože na to nemáme. Ale teď přemýšlím spíše nad drone kontrolem a crew teleportrem. Pořídíme si drone control. Protože jediné, co bychom teleportovali, je dron. A toho bychom nemohli ovládat, protože nemáme drone control. Takže pojďme jednak opravit loď. A jednak si pořídit drone control. Tak. To by snad mělo být vše. Opravení, vyzbrojení. Nemáme dostatek. Dostatek energie. Počkejte, musíme spočítat. Máme 2, 4, 5, 6 a 9. A vzhledem k tomu, že tu mám okýnko z nahrávacího programu, tak přesně nevidím, kolik tam je čárek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Předpokládám, že dole je 9. Musíme si pořídit ještě navíc jednu tady energii do reaktoru. Uvidíme. Stejně si toho víc koupit nemůžeme. Pojďme nahoru. A, rebelové. Nejsou příliš přátelští. Pojďme zaútočit. Tak. Zbraně se nabíjejí. To je jejich útočný dron. My nemáme stále dostatek energie. Jediné, co bychom mohli, je snížit motory. Tak. Tak. A máme defensního drona, který nic nedělá. Nevadí, zaútočíme lasery na jejich štíty a opět raketou na zbraňové systémy. Zničeno. Musíme počkat, až to přebije.
Nabito, zničte toho drona, ten mě otravuje. Raketu pálit nebudeme, nechci plýtvat náboji, nechci plýtvat municí. Tak. Výborně. Zničena. Získali jsme dvě rakety, jeden drone part a 22 scrap. Slušná kořist. Pojďme tohle to vypnout a opět to zainvestovat do motorů. Tak, jinak bychom nemohli odsud odletět. Myslím, že jsme připraveni na skok. Ještě bychom mohli provést další skok sem a potom sem a potom sem. Případně sem, sem a sem a sem. Uvidíme, jak to dopadne, vyskočíme sem. Tak. Skeny naznačují nějakou osadu, nějaké obydlí, které je blokováno pirátskou lodí. Ti mi píšou, ať se držím dál, nebo budu na řadě. A dále střílí na tu osadu. To není hezké od pirátů, to... No počkat, federační scout. My jsme federace. Ale to označení je jakési podivné, to... No, protože je pirátské, pojďme na ně. No, jak vidím, tak toho nemají příliš mnoho. Myslím, že je v klidu. Odrazíme a zničíme. Pálí na nás, ale naše štíty to byly schopny zadržet. Tak pojďme vypálit na jejich systémy štítů a poté raketu opět na zbraňové systémy. Ha, najednou tak bojechtiví nejsou a snaží se uprchnout. Ovšem... A vzdávají se. Ano, mají pravdu, jsou neschopní v této pirátské profesi. Takže můžeme je nechat být a obdržíme těžký laser. Mark 1. A k tomu 22 scrap, dvě rakety, tři paliva. Tá, myslím, že je slušná nabídka. Nebudeme se zdržovat s nějakými piráty, pojďme se podívat, co to bylo za laser, co jsme dostali. Tady těžký laser. Na rozdíl od toho burst laseru, který máme teď, vyžaduje pouze jednu energii, nabíjí se pouze 2 sekundy, ale ve výsledku střílí pouze jednou, sice za 2 damage, ale burst laser střílí 3x za 1 damage. Tento se sice rychleji nabíjí, 3 sekundy. Zůstaneme u burst laseru, heavy laser případně někde prodáme později, časem. Tak, pojďme skočit. Otázka je teď zní, stihli bychom to sem? Nebo bychom to sem nestihli? Nebudeme riskovat. Zbytečně. Ano, další jedna z těch automatizovaných rebelských lodí. Útočí na nějakou malou stanici, nějakou malou základnu. Takže pojďme se do toho vložit a bránit tuto základnu. Tyhle automatické lodě nemají jen štíty, takže to nebude snad žádný závažný problém. Pojďme vypálit lasery. Tak, zbraňové systémy mají vyřazeny a teď stačí čekat,
štíty nám jenom škrábly. Matí, je to hnedka upravil. Pojď mi to vypálit stofu. A všechny tři minuly. A myslím, že doděláme raketou. Nebudeme zbytečně čekat. Tak. No vidíte, raketu jsme dostali zpátky a ještě jednu navíc. K tomu drone part a 12 scrap, což je výborně. A ještě jako poděkování od té základny, kterou jsme zachránili, dvě paliva, dvě rakety a 24 scrap. To je krásné. Můžeme skočit. A můžeme skočit do obchodu. To stihneme ještě. To ještě stihneme. Pojďme opravit loď. Víte, můžeme si zde nakoupit nějaké zbraně a systémy. Jde o to, že já potřebuji silnější reaktor. Potřebuji víc. Tak. A v tomto případě nemůžu koupit burst laser. Burst laser level 1 za 50, ten bychom si mohli, pokud prodáme heavy laser, tak to je to samé, heavy laser 27 scrap prodáme a tohle se, to je v podstatě, ještě se 11 sekund nabíjí, tento se nabíjí za 9 sekund, vyžaduje jenom jednu energii. No, myslím, že heavy laser si necháme, nic kupovat nebudeme, ovšem máme jenom 3 políčka pro energii do zbraní a tyto tři políčka zabírají jak rakety, tak burst laser, takže si potřebujeme dokoupit ještě jedno políčko, to nás bude stát 35 a můžeme tak zaktivovat náš těžký laser. Skvěle. Pojďme skočit a pojďme do exitu hnedka, protože se blíží nepřátelská flotila, takže jsme dorazili a jakmile se nabije skenery zaznamenaly nějakou bitvu, která se odehrává poměrně blízko a vypadá to, že na někoho útočí piráti, tak pojďme těm civilistům pomoci. Pirátská loď. Dobrá zpráva je, že nemají žádné ovládání dronů a i když tato místnost vypadá, má tři prázdné místnosti. No, buď můžou být prázdné, anebo nevíme, co tam je, snad nikoho nepřinesou na naši palubu. Pojďme to zapauzovat, nepotřebujeme pauzovat, můžeme jít dál, víme, co se děje. A počkáme si, až se všechno nabije. Tak, vypálíme těžký laser na štíty, ten zničí štít, tak, vypálíme burst laser na štíty a Artemis vypálíme na zbraňové systémy. A loď je na tom hodně špatně, my jsme udrželi jenom nějaké škrábnutí, které nás samozřejmě nemůže nějakým způsobem rozhodit a pojďte jim zničit ještě štíty těžkým laserem a je po nich. Výborně, to bylo až příliš snadné a dvě rakety a drone part a scrap 15. Civilisté nám píší, že nám děkují a kapitán nám nabízí, že nainstaluje nějaké zařízení na naší loď, což je jontový blaster. Jako jontovou zbraň, tam myslím, že vyřazuje zařízení z provozu. Vyřazuje z provozu. Pojďme to nainstalovat, když tak můžeme, už nebudu doplňovat další hodnoty v současné době do zbraňových systémů.
a případně to prohodím s laserem. Tohle je, ano, střílí jeden zásah, jednu střelu, která dělá jednu jontovou damage a může zasáhnout a vlastně odstranit štíty a stejně tak systémy. Můžeme se podívat ještě do to vybavení, tady je přesnější, tady jsou přesnější údaje. Shoot spell charge. Uvidíme, jak se osvědčí v boji. Tak, můžeme skočit. A víte, že ano, tohle už je oblast zabraná nepřátelskou flotilou a toto je oblast, kam se dostane příští kolo. Takže my můžeme skočit do dalšího sektoru. A nyní máme na výběr, tady jsme začínali, nyní máme na výběr ze dvou sektorů, kam můžeme skočit. Označení vidíte, zelená jsou civilní, červená jsou nepřátelská a fialová jsou mlhoviny, kde často špatně fungují systémy, nepřesně. Máme na výběr ze dvou, výběr systému navíc ještě ovlivní podstatnou část vaší další cesty. Takže jak to tak vidím, tak máme možnost severní cesty, která je to sektor kontrolovaný rasou Engi, což jednoho Engiho máme tady. A je zpočátku je poměrně bezpečný, protože vidíte, že tady následují další civilní sektory, které jsou jednoduché, ale jakmile se dostaneme za ně, tak už následují pouze dva nepřátelské a pojďme vzít Engiho sektor, ten severní. Tak, dorazili jsme do vesmíru ovládaného rasou Engi. Je tady nějaká rasa mantis, což jsou nějaké kobylky nebo kudlanky, mám nějaký pocit, které hrozí Engim. A mám takový pocit, že budeme asi Engim pomáhat se těchto mantisů zbavit. No, to ovšem, jak bude pokračovat naše další putování vesmírem, s posádkou, kterou tvoří Pepík, Anička, Franta a Matíje z Chvancie, tak další pokračování do toho dobrodružství bude až za několik dní. Uvidíme, jak rychle budou přibývat další videa. Každopádně pro dnešek je to vše. Já se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost. A těším se na příště. Čau.